přichází ten den. Ten den, kdy jste si řekli Luko, pro scénu na betě, moc ti to vaření nevyšlo. Dnešní večer bych ohodnotil velmi... Nic moc. Byla trochu bída, zklamání. Ty vole, to mě docela zklamal. To bylo strašný. Úplně z hajzlu, no. Studený maso. Hovno s bramborama. A já říkám, nebudu říkat, že s tím souhlasím, říkám, že to říkáte vy. A já teďka ukážu, že budu vařit se zavázanýma očima. Takže to, co jsem nedokázal s otevřenýma, tak teďka přijde od srdíčka se zavřenýma. Venice, jako správný Aziat, mi bude pomáhat dělat řízek z kaší. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem. Protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoň na zvoneček a sleduj spoko kluka, co má rád srandu. Jsi tu? Mhm. Jdeme dělat kaši, řízek, cibulka půjde nahoru na brambory. Začít bramborama, protože mezi tím, co budeš dělat vlastně řízky, tak se brambory budou vařit. Ok, hele, já bych začal bramborama a mezi tím, co se budou dělat řízky, tak si ty brambory budou vařit. Takže to je můj plán. Proč ale tam dobře. Vaříš i nos, stačí jenom oči, ty vole. Ne, tak abych nemohl ani smrkat. Lepší? No, jakože příjemnější ne, ale nevidím. Tak to je důležité. Jdeme, chlapečku. Až počkej, pomalu. Bramburky. Jdem na to. Dobrý? Krásná práce. Vše kouká i vršek hezkýho řízku. Polora jich umýval talíře. A ty lidi, který ty nemáš ani talíř. Hele, ne, teďka mezi náma jenom, jo. Víš, jak jsme dělali prostřenu. Mhm. Donutil tě k tomu, ne? Ano, upřímně to tak bylo prážu. Jo, prostě donutil tě k tomu Albiskájo, že jo? Jo, drželi mi mrkev u prdele. A máli ti to docela popravdě. Takže... Brambory hotov son, ty brambory jdem krájet na čtvrtky. Tady máš nůž. To posuň. Říkaj ty vole, co děláš, hej. Ty ten nechutný tohle úplně. Tenhle můžu? A já ti budu podávat bramburky. Jdeme rozkrájet na sračku. Možná ideálně to dávit do toho hrnce, jo. No, pak vidím, kde je. To zvládne. Harry? Vítečný. Vedle, jo? Či kde ten hrnec? Kámo, je to hazený. Vlevo, ještě víc vlevo. Ještě. Kámo, není tam vlevo. Tady. Čekaj, to hazím úplně tam někam, ne? Tak trošku. Tak proč mi to neřekla, ne? Já jsem si to chtěla jenom užít. No všechny ty brambory, co tam hodil do toho rohu, úplně bezdůvodně, tak bych jak byla ráda, kdy jsi je vzdal a dal do toho hrnce. Hele, vem si tuhle bramboru do pusy a nemůžu. A vidíte, jak to dopadlo, jo? Vidíte to? Já totiž ne. Ježiš, můžeš to zatím zase do toho hrnce. Já se nebudu rozčilovat. Jako já nevím, učím. Nebudu počkej, se rozčilovat, očičko. Počkej, to furt hýbeš s tím, hej, ty vole, jak to mám pak asi trefit. Ty schizuješ, transformátor. Viděla jsi Gimple? Jo. Jsem nemyslel ten film, a jsem myslel do školy. No, tak v ten moment ten můj vtip ztrácí vtip. Co děláš? Ale chválím, chválím. Počkej. Chválím. Čeláš, hej. Tak pojď. Proč to udělala? Hele, co jdem teďka udělat? Jdem do toho vodu. Jdem bomby. Tady je konec. Dobrý, někde tady. Výtečně. Dobrý? Jo. Jsme tam? Jo, počkej, nedávej to pryč. Už tak smrdí. Ty jsi odlepil koule od stehna. Není to zkažený. Není jo. Maso je v pohodě, to prostě ti říkám v tom uvedle, máš tam vejce. A jo, vzkazuju ti i tady bordel. Samozřejmě nejseš nikoho zaměstnanec, ani Nennyho, ale i tak. No dobrý. Vítáš? Ty vlastně jo. Počkej, ne. Jde na to lidi. Nemůžu to asi říct, veď. Asi jo. Já nebudu říkat prostě jméno. Tak neříkej. Prostě Klára, který jméno neřeknu. Takže... měla dojet Venice s kámoška, ne? No. To nemluvím tobě, ale k lidem. Jo, jsi říkala no. Já tak jenom chtěla potvrdit, že je to pravda. No. Měla dojet její kámoška, ne? Nebo takhle, úplně jak to vzniklo. Prostě, no, já to zkrátím, nebudu říkat, jak to vzniklo. Prostě vzniklo to tak. Ty byla hlasovky a mluvili o umělých prsou. Mě říkal, co je pětle, to jsem ještě nešel, to chci vidět. No a nějak jsme se dostali k tomu, že měla včera předevčírem měla dojet, že přijede s umělýma prsama a že si trochu pošaháme, ne? Že vyzkoušíme jenom materiál. Každopádně vzkazujem tohle Kláře, jejíž jméno nesmíme zmínit, aby přijela konečně.
Ještě se tam vrát pro jedno prsíčko, které jsi tam zapomněla. Šuši, Kriste, ty jsi nechutná. Jak to je? No nevím, hledej, tvojí pravý nohy, vole. Za tvojí pravou nohou. Tak mi to řekni, za tvojí pravou nohou, vole. Fuj, ježišmarja. Ohoj. Pane bože. Ty vole, to je... Co jsi to udělal tam? Já nevím, to už není ani pravidlo 5 sekund, vole. No to není, no. To je pravidlo 2 minut. Je to sůl? Já. Tak. Zložíme tady. Já to zase hledám podle teploty, tady je to horký, tak to je pode mnou teďka, ne? Bych byl dobrý slepej. Ty už mi nevím, na to mi nevím. Počkej chlapče, trošku vedle, trošičku jít doleva. Nahoře, dolů, víš? Ještě trošičku dolů, no a stačí asi. Řeknu vám jednu věc, být slepej je fakt na hovno. To je všechno. Co se ti na tom nelíbí? No to, že nic nevidím. 25 gramů z toho řízní. Jo, ok, 25, že jo. OK, takže 25 gramů. Vedle. Sakra. Trošičku víc jako doprava. Doprava ještě, no ano, šikulka. Jaký? Ježiši Kriste. Kdo to udělal? Denis. Ty vole, Vendo. Sorry. Dobrý? No, že jo. Ty hotový. Mega. Ruko, ty víš. A my se přesouváme dál. Beru olej, panev, dáme jí sem. Počkej, kde to je? Dobrý? V pohodě, zlato. A jdem na řízky, jelikož jsme si uvědomili po téhle dlouhé náročné cestě, že uděláme spíš řízky na přírodno. Vůbec to není tím, že je to jednodušší, je to primárně tím, že to není tak složitý. A nedával bych je tam asi všechny. Dal bych tam třeba 3, tam dej. Ale dal bych tam třeba 3. Každopádně, teďka přichází čas a vy si říkáte, Luko, vždyť nevíš, co tam dáš? A já říkám, to je jedno, protože já stejně tam dávám všechno. Takže na mém stylu koření se vůbec nic nezmění, když budu slepej. Tohle, to vidím já ďábelské. Aha. Je to ďábelský? Aha. Tohle, jasná paprika. Jo? Fakt? Světla. Luko. A dáme ještě tady poslední oregano. Tak končíme to oregánem, aby to mělo takovou správnou chuť přírody. OK, takže jdem to podpálit. Tak jo, už jedem bomby. Takzvaný řízek přírodní. Kdybyste někdo chtěl recept, tak dáte maso na pánev a je to ono. Odstavila tohle, myslím, že už to jako asi bude. Vypínáme maso. Kde jsou talíře? Ah, co to bylo, hej? Nevím, kámo. Můžu vzít ruku a dát jí na to chmatadlo jenom. Můžu to udělat já? Ne. Prčel, ty vole. Počkej, jedno maso tam ještě zůstalo. Tak proč? Jsi to spadl? Já vidím, jak on se spálí. Je to tam? No, zlato je, no. Nevím. Tak co v tom kuřecímu masu ještě patří? No rýže, teda. Kurva rýže. Rýže ne, koukám na tvé, říkám rýže a to tě ani nevidím. Ale myslím kaši. Jsem rád, že se baví. Tak, podává se hlavní chod. Výborný. Ale říkám si, že to není tak hrozný, bude to chutnat dobře určitě. Jo, chutná to bude dobře, to není na to věří. To je třeba to mega dobrý. Jdeme ochutnat. Decentně připálený, ale to ničemu nevadí. Hele, to vystřihnu. Je to dobrý. Takže tohle bylo vaření poslepu, teď jste viděli, kdo má zbytý největší skills ve vaření. Kluci tamhle, vidíte, jsou zklamaný prostě. Oni totiž teďka, slyšej, ne, zase takhle, tam nemusí, teďka prostě se ukázalo, že ty body, to byla celá kampaň. Všechno to byla kampaň, já jsem teďka ukázal, že poslepu, a tohle je plný počet bodů poslepu. Takže mějte se hezky, přesně tak, jak chcete,
Vařte po slepu. Pa. Jako MacGyver, rupy na ně popy na ruce Spider, a nohy šutit, vole, go.